cílem bojových střeleb čety je vlastně prověřit sladěnost a schopnost, nebo sladěnost té čety a schopnost velitelů, jak na úrovni družstva, tak ZVČ a velitelů čet, odvelet vlastně svoje lidi tak, aby manévr úspěšně splnili a vlastně ty mozky splnili, jakoby zničili nepřítele. Aktuálně je na našich tabulkách zařazeno 85 vojáků aktivní zálohy a zároveň máme podepsáno už něco přes 30 dalších personálních pohovorů. To znamená, že očekáváme, že do konce příštího roku bychom mohli mít něco kolem 120 až 130 aktivních záložáků. V případě, že ten dotyčný zájemce o aktivní zálohu už sloužil, ať už v základní vojenské službě, anebo byl vojákem z povolání, tak v podstatě v ten moment, kdy on projde zdravotníma, tak už je okamžitě zařazován na prapor nebo na KVVčko podle toho, kde chce sloužit. A pokud prapor souhlasí s tím, aby byl zařazen na jejich systematizované místo, a v případě, že se jedná o člověka, který ještě nesloužil v armádě a musí absolvovat kurz základní přípravy, tak tam ta cesta je delší. A tam to záleží na tom, jaká je naplněnost ve Vyškově, jak brzo se dostane na kurz základní přípravy a vlastně poté přijde k nám na prapor. Takže ta cesta může být od půl roku pro toho zcela novýho vojáka až po rok a půl. Opravdu záleží prostě na spousty situací. Třeba v současné době covid s tím hodně zamává, takže spousta lidí hodně dlouho čeká na ten kurz základní přípravy.